Dnes vás zdravím z Ústeckého kraje. Prozradím vám, proč jsem se rozhodla kandidovat za ČSSD, Česká suverenita sociální demokracie. Česká, protože vychází z české historie a navazuje na naše tradice. Jsme pro zachování české měny. Suverenitu nám zajišťuje Ústava České republiky, kde je psáno, že Česká republika je svrchovaný stát. Braňme si ji, jinak se staneme kolonií Evropské unie. Sociální. Je pro nás důležité, aby se občané České republiky cítili dobře a proto musí být zajištěny všechny jejich sociální služby a jistoty. Demokracie. Demokracie je většinová vláda lidu. Ano, slyšeli jste správně, většinová. To znamená, že menšiny se u nás budou cítit v bezpečí, ale musí se začlenit do naší společnosti. Už víte, proč kandiduji do zastupitelstva kraje za ČSSD, Česká suverenita sociální demokracie. Vylosovali jsme si číslo 4. Děkuji vám za podporu. Volte ČSSD, čistý kraj.